Moravské škvarkové placky. Na přípravu receptu budeme potřebovat 40 g rozdrobeného droždí, 200 ml vlažného mléka, 500 g hladké mouky, sůl, jedno celé vejce a 300 g vepřových škvarků. Droždí zalijeme trochou vlažného mléka se špetkou cukru. Počkáme, až vzejde kvásek. Do mísy s moukou vlijeme vzešlý kvásek, přidáme rozklepnuté vejce, vsypeme nasekané, případně umleté škvarky, přilijeme mléko a vše osolíme asi lžičkou soli. Vypracujeme těsto a necháme je kynout. Z vykynutého těsta vyválíme na pomoučené pracovní desce silnější plát. Kulatou skleničkou nebo vykrajovátkem vykrajujeme placičky. Placičky urovnáme na plech vyložený pečícím papírem a propícháme je vidličkou. Pečeme v troubě vyhřáté na 180 stupňů asi 20 minut do zlatova. Škvarkové placičky můžeme podávat jako běžné slané pečivo.